Tak hnedka za mě jako jsem si uvědomil, že to je prakticky jako asi největší turnaj s největším zázemím, jaký jsem kdy hrál na tuzemské scéně. Takže za mě jako velký plus a kéž by byly všechny turnaje takhle. Jsem nadšený, že vůbec v Česku konečně něco takového se děje. Když jsem sem přišel a vidím to tady, tak kdokoliv, kdo to sleduje, si myslím, že za ten rok, dva se to neskutečně posunulo, ten e-sport a FIFA jako taková v Česku úplně brutálně. Jo. Takže jen tak dál, jen tak dál. Já jsem samozřejmě strašně rád, že to tady je, protože je to součást Global Series, takže pro nás jako hráče je to hrozně důležité, aby tady ty body byly, aby jsme mohli konkurovat s Evropou. Lionel Messi, je to gól! Městská Slavia Praha postupuje do finále, kde se utká s FC Viktoria Plzeň. A to bude hodně zajímavé finále. Lionel Messi, to gól! Plzeň otáčí zápas, co víc bychom chtěli v tomto finále, Michale. Branka je prázdná a je definitivně hotovo. 90. minuta. Tady vidíme, jak tlaky jasně ukazuje, kdo zařídil to finále. Byl to asi ten nejlepší možný scénář vlastně, protože pak jsme byli na vypadnutí a prostě se ukázala to síla týmu a jsem rád, že jsme to vyhráli pro Plzeň. Psychicky to bylo strašný, protože jsem prohrával jeden zápas po druhým a nějak jsem nemohl najít tu svoji hru, byl jsem každý zápas víc nervózní. Pak musím říct, že na playoffu jsem se uklidnil a myslím, že jsem odehrál velmi dobrý zápasy. FC Viktoria Plzeň, vítěz Tatart E-ligy prvního ročníku.